Don't show up. Čau, vítám tě u dalšího dílu z naší série Gaming Boy a dneska jsme si vymysleli takovou šílenost, protože najdeme to nejšílenější auto a půjdeme s ním jezdit. Ještě nevím, co to bude, každopádně chci najít úplně tu největší kravinu ever. Pokud i tebe napadne na příští díl nějaká šílenost z těch aut, co tam jsou, klidně napiš do komentářů pod tohle video, můžeme vybrat potom další nějakou takovou šílenost. Bugatti. Tenhle Cadillac jsem jednou zkoušel a je to masakr úplně. Cože. Ale tohle se mi docela líbí, Říku, tohle vypadá šíleně. To je hodně ve stylu. To je hodně retro. Pojďme se podívat, jak to vypadá. Yes. Plameny, já bych šel do plamenu. Dobře. Jo, jdem do toho. Rozhodně tohle je opravdu šílenost. Zkusíme si to samozřejmě v sérii teďka, ale pochybuji o tom, že to auto pojede, protože to je podle mě tak, že si dáš takové ty brýlky, rukavičky a jdeš se projet. Jenom bych chtěl říct, že nám velmi skvěle vyšlo počasí na projížďku kabrioletem. Ale to nevadí. Chtěl bych říct, že ten výkon je úplně nesmyslný. Ta trojka, to je masakr, jaký to má krouťák. Nechápu nic. Jo, ta převodovka je taky super. Nechtěl bych být v kůži toho řidiče, co tam teďka opravdu sedí. Aha, dobře, nemá to víc rychlosti než 4. Ale jo, už to jede. Jo, počkej. I dobře. Kurva se ruší. Okej. Chtěl bych říct, že ty tlumiče jsou taky dost pevné a tvrdé. Půjdem si auto upravit, protože v téhle sestavě s tím moc neuděláme. Pokud sháníš auto a je třeba 400-500 km někde daleko a chceš se o něm dozvědět co nejvíc informací, než tam pojedeš, tak existuje portál Car Vertical, který ti pomůže zjistit spoustu užitečných informací. Car Vertical ti ukáže, jestli je tam skutečně najezd kilometrů, jestli auto nebylo stočené, jestli to nebyl taxík, jestli nebylo z půjčovny, jestli nebylo náhodou bourané. Pokud ano, tak ti ukáže, jaká část byla bouraná a cca za jakou sumu. A spoustu dalších užitečných informací, které můžou rozhodnout o tom, jestli si auto vybereš nebo ne. V popisku tohoto videa najdeš link na Car Vertical, takže pokud chceš, můžeš ho vyzkoušet i ty. Měj se hezky, zatím čau. S tím moc neuděláme. No, nebudem asi upravovat ten stock motor, podíváme se, jestli tam jde svapnout něco jiného. OK, pojďme do toho, já jsem na to zvědavý. Necháme se za dokolku, jenom to podle mě by neutáhlo ten výkon. Zkusíme z toho motoru vytáhat úplně co nejvíc a uvidíme, co se povede. Yes. To bude masakr. Necháme takhle, tam je docela dlouhý nástup, ale jo, to nějak sladíme. Dáme tomu na max. No tak na to jsem zvědavý, Tenhle díl začíná být hodně zajímavý. Všichni mě napadlo, jestli tam dám celý rám? Jo, tak to jsem přesně chtěl. OK, jo, dáme tam asi klasiku, nebo si pamatuji na tohle. Ne, dáme si klasiku. BBS. To vypadá fakt strašně, ale dáme to. Šířka pneumatik. 145, 135. Necháme, no tam je dost výkon, uvidíme. Zkusíme 135 a dopředu si dáme širší. Tak, yes, dáme tyhle. $90,000, kámo. Ale max výkon 37 kW, nyní 498. Kámo, to by tu kastli roztrhalo úplně na padrť. Jdeme na to. já to věděl. No dobře, tak tohle bude asi výzva. Dáme tam širší pneumatiky, to jinak nedáme. Dáme si tam jiný poměr diffu, podhustíme kola, tam dost záleží na šířce pneumatik a na tom, jak je máš nafoukané. Jo, jako je to vtipné, co si budem. Ale vidíš,
Změnil jsem akorát poměr diffu, ufoukl jsem pneumatiky a je to o dost lepší. Tak teďka jsme ještě stáhli ten diff. Pneumatiky už jsou na minimu. Jako kdyby jsme zajeli vzít širší pneumatiky, tak to bude zase o něco lepší, ale já bych šel už driftovat. Já sleduju docela často takové ty úpravy, jak někdo staví třeba do starých Peugeotů nějaké úplně šílené motory, anebo prostě do aut, kterých bys vůbec nečekal, tak postaví úplně masakrální výkon. Tak, jdem na to. Na to jsem zvědavý, jestli to půjde. No, není to úplně jednoduché, co si budem? Jako musím říct, že tohle je nejtěžší auto, se kterým driftuju ve Forze, nebo jako jde to s ním nejhůř. Protože se to chová fakt zvláštně. Zkusíme udělat tady ještě menší upgrade. Dáme dozadu ty nejširší, tak. A zkusíme dát ty zimní, uvidíme, co to udělá. Ale jo, je to o dost lepší. Samozřejmě není to úplně značka ideál, ale nebudeme si stěžovat. Je třeba se podřídit situaci. Jdeme na to. Babičko, jsi ready? Jedem na nákup. Jak se fakt úplně šíleně soustředím. Jo, ty pneumatiky udělali dost. Jedu, nejsem diskvalifikován, nejsem. Nízký poměr toho diffu, jak pak jedu na dvojku a úplně to stačí. Krize. Dobrý. Jo, možná to nedopadne úplně nejhůř. Jako šíleně se to hádá to auto, fakt hodně. Ne. Jedu. Tyjo. Počkej, mám nějaký dobré skore. A 236 tisíc? Cože? Tak to je husté. Tak to bych nečekal. Víc než s Evem jsem dal? Cože? Tak to je husté. Tak jo, pojďme si teďka trošičku zajezdit po městě.
abych to ukončil, protože s tímhle autem ve městě se mega trápím. Já si myslím, že jsem to na začátku trošku pokazil tím motorem, ale kdo nepadá, nezrychlí, takže už se stalo. Pojďme si teď zajet nějaký závod a uvidíme, jak dopadnem. Víme, jak to nejspíš dopadne, ale... Tak už to je se mnou v závodění. Kdo tady má nejlepší polep na autě? A je to tady, je to tady, jasně, je to tady, v pohodě. Kdybyste viděli Jiříka, jak se tu chytá za hlavu. Kámo, tohle je fakt špatné. Jakože já jsem špatný, nemyslím to auto, nebudu se svadit na auto. Ale nejsi poslední. Nejsem poslední, to je u mě úspěch v závodech ve Forze. Já si pamatuju, jak jsem byl kdysi v Brně, tam byl Xbox, tam měl svoji zónu, já jsem tam byl na rozhovor. Já jsem jel kámo celý závod a úplně, ona říká, ty jo, úplně skvěle jedeš, máš super čas, všechno. A na konci jsem neprojel tím pointem a úplně jsem to celé zkazil. Takhle mi to auto jako... Teď už jsem ve fázi, kdy už to asi nezachráním. No nic, budem si muset dát fakt nějaký díl vyloženě o závodění, abych si napravil trošku street credit. A blížíme se do cíle a jsme první od konce. Jak nečekané. Díky všem. Nevadí. Určitě si dáme příští díl nebo nějaký další o tom, jak si postavíme nějaké vyloženě závodní auto a budeme závodit. Tak jo, já bych tenhle díl s tímhle šíleným autem ukončil a chtěl bych ti poděkovat za to, že jsi dodíval až do konce. Pokud tě napadá, s jakým dalším šíleným autem bych měl natočit nějaké další video Gaming Boye, tak klidně napiš do komentářů pod tohle video. No a vidíme se u dalšího videa. Měj se hezky a zatím čau. If you whipping off work, thinking off dirt, or you're in a muck, or you're doing blood, brother don't care, you will get served. Do it for my city and I bring them up first. Brother been burned and I shit hurt, couldn't get worse, thought I was cursed. I was on a one-way ticket to rehearse. Life is a bitch,